když jdou kňourci procházkou, hučí lesem jako lavina. Kňourkům se pěkně šlo, šlapali a blížili se k sobě. A najednou jeden kňourek zaskočil praskot. Také druhý kňourek zaskočil praskot. A oba se lekli. A jak? Až se v nich život zastavil. Myslivec. Potkali myslivce a ten je zastřelí. Kňourci stáli a strach jim seděl na zádech. Třásli jim kožíšky a pak povídá. Rychle utečte. Jeden kňourek vyběhl, také druhý kňourek vyběhl a už se viděli. Jejej, kňourek, tak ty nejsi myslivec, povídá ten první. Jejej, to není myslivec, to je kňourek, povídá ten druhý. To jsem rád, řekl první, to jsem rád, řekl druhý. A pokračovali v procházce společně a smáli se tomu, jak kňourek polekal kňourka. Olga Hejná, Něžná. Zuzana brečela. Chtěla čůra. Ale já jsem se bál, že by nám ujel autobus. Lidé už nastupovali. Já měl plné ruce. Zuzančitu pláštěnku, medvěda, rajská jablíčka a plnou tašku z určitých punčocháčků a hraček. Když jsme konečně nastoupili, Zuzka se sedla na sedátko vedle neznámý holky. Dal jsem naše věci nahoru do sítí. Vlastně jsem je tam vyhodil. Sedl jsem si naproti Zuzaně a hleděl na holku vedle ní. Jako kdybych už neseděl v autobuse. Zastal před nějakým starým obrazem. Seděla tam tak klidná, něžná, zářivá. Kde už jsem podobný obraz viděl? Já chci čůrat, řekla polohlasně Zuzka. Ale teď hned. Dělá jsem, že ji neslyší. Ať zastaví. Pro tu chvilečku se svět nezboří. Řekla nějaká paní v žlutém šátku a vedla naši Zuzanu k šoférovi. Vidíš, opravdu zastavil. Lidé se usmívali a pošeptávali se. Chvíli jsem se nemohl na protější sedadlo ani podívat. Jsem se konečně podíval. Když na tom seděla, ani se nehnula. Zářila jako lampička. Zuzana potřebovala upřítnost. Co pak můžu říct? Utři si no? Vysmrkej se. Já by zmizela. Rozplynula by se. Určitě sama nikdy nesmrká. Podíval jsem se na její bílomutý nos a čelo. Oči jako motýly se rozletěly ke mně, ale zůstaly stát u kapesník, který jsem vytáhl z kalhot z kapsy. Ne, nebudu Zuzaně utírat nos. Utři si nosánek, milánku. To zase ta paní, kterou asi na světě ze všeho nejvíce baví starat o mrňavý děti. Já jsem ztratila kapesník. No tak ať ti upře nosánek, bratr, provokovala lidumilná žena. A tak jsem vstal a zakroutil Zuzaně nosem, až se rozbrečela. Měl jsem vztek na ní i na babičku, že chtěla, abych přivez rajské jablíčka. A na maminku, že mi vždycky napěchuje plnou kabelu. No a v tom jsem uviděl to rajské jablíčko. Celé zralé a chtivé sedělo na samém okraji sítě. Jen spadout na Zuzanu. Pomsta se blíží, řekl jsem si. A v tom se Něžná naklonila k Zuzaně a radši jí plesklo po tváři. Vyskočil jsem
a zoufale přihlížel, jak si utírá kluská srdíčka z tváře a z vlasů. No, a Zuzana vesele vykřikla. Bác! No, dal jsem jí po hlave. Ale... Žena se smála. Já jsem viděl, že to není babiččin starý obraz. Ale že to je holka asi tak třetí a že má mezi zrky rajčete pyhy. No a pak jsme vystupovali. A ona taky vystupovala. A ona říkala, musím to zaprat. Mělo bys to zaprat co nejdřív. To víš, rajče. Nabídl jsem jí, že by to zaprala naše maminka, že bydlím blíž. Já rajče to taky ráda, řekla a vůbec se nezdráhala, když jsem jí jedno nabídnul. To rajče je ale opravdu dobré. Má takovou zvláštní chuť, křičela a vyskakovala jako zajíc, až vlítla do taluže a vykřikovala, že teď už je dopu. Trochu bláta, víc nebo míň. Stejně se celá musí vyprat a osprchovat. A do mě byla nečekaná radost, že něžná je holka, se kterou si můžu normálně povídat, vyvádět a běhat. Tak, my moc děkujeme a teď přichází hudební vstup od Týny Drahotové, která nám na housle zahraje solového Bacha a poté bude opět recitace a to nám zarecituje Elizabeth Hroňková. Jeden z těch
opravdu odpor. Z těch, kteří rozdávají děvčátkům cukrátka, se nakonec, jak se dalo čekat, dostal do finančních nesnází. Co na plat? Každá legrace něco stojí. Když malé, něžné bytosti spotřebovaly poslední korunu, kterou získalo prodejem otcovského domu a se šantročením dvě na neprovdané primáří, vyměnil zvrhlý poslední kabát a poslední boty za obrovskou krabici pastilek proti kašle. A sám v posledních kalhotách, poslední košily a bot vydal se naposledy ve svém životě do parku. Byl ošklivý, sychravý den a starý zvrhlík motl na lavice v parku. A dívenka? Nikde žádná. Křehká stvoření nepřicházela. A tak? Z čisté roztržitosti či zoufalství? Trčel zvrhlík pastilku do vlastních úst. Ach, zvláštní, takovou chuť dosud nepoznal. A nebo poznal? Připomněla něco dávného ze zvrhlíkova dětství. A zvrhlík snědl další pastilku. A další, a další. A jelikož ten den bylo opravdu sychravo. A do parku nevkročila jediná noha, natož pak celé děvčátko. Spolikal nakonec pastilky všechny. Krabice a čtvrtkilová byla vyjedena. A tak, hledě do prázdné krabice, objevil zvrhlík svou největší opravdovou vášeň. Tak, my moc děkujeme. To by bylo vše tady našeho prvního zastavení. A teď se přesuneme na druhé, kde nás bude čekat pohádka pro děti. Nebudeme vůbec daleko, půjdeme k domovu pro seniory. Pokud nikdo nezná cestu, tak pojďte za námi. Takže my se nacházíme na druhém zastavení a zde se nám se svou inscenací Proč je moře slané od Jana Wericha představí skupina ze studia Šrámkova domu a zahrají nám krátkou pohádku. Čerte! Ano, pane? Dlužíš mi jednu duši. Jo. Duši. Ježišmarja. Co já budu dělat? Marek? A Kouba? Marek měl statek, lesy, rybníky, lány, prasata, slepice, ovce, krávy, kozy. Zkrátka Marek toho měl hodně. A byl to drž grešle, kolenobr a chamtil. Kouba měl ženu? Děti? A tak už nic. Ale co? Mám dvě zdravé ruce.
Mlkej! Tati! Co bude dneska k večeři? Jen počkej, mám dvě zdravence. A tati, co bude dnes k večeři? Jen počkej, mám dvě zdravence. Třeba by mohl... Dej služku! Dej služku! Tak jo... Vaše jítrnice. Klobása. A na závěr. Kuláše. Čau, brácho. Neda. Brácho, je štědrý večer. Děti mají hlad a ty zabíjel. Kdybys teda, prosím tě, vej služku pro děti. Vej služku? Kde ji mám vlastně vzít? Stačí jen trošku. Trošku, trošičku. Zbyla mi všeho všude jen půlka vepře. A tu nedám. Říkáš, že nedá. Ne. Saď se, že řekneš ano. O co? O tu půlku prasete. Slovo chlapa platí. Marku, dej mi služku. Ne. Říkáš, že ne. Ano. Teda vlastně. Řekl jsi ano. A slovo chlapa platí. Tak jsem to půlku vepře.
A když jsi třeba k čertu? Když k čertu, tak k čertu. Tomu nedaruj! A kam pak jdeš s tou půlkou vepře? Pro půl kila vepře. Ha, ha, ha. Inu, jdu k čertu. Tadá! Čert, tak tady máš. Počkej, počkej. Jiný čert to lépe ocení. Půjdeš kluci Perovi a vyměníš s ním půlku vepře za mlýnek. Za mlýnek? Tak to ne, co děti? Udělej, co říkám, nebudeš litovat. Tudy, prosím. A nedej ho za nic jiného, než za starý rezavý mlýnek. Jídlo za mlýnek. Z té půlky vepře bychom žili až do jara. Když vyměníš, budeš mít jídla na několik let dopředu. No já nevím. Neposlal tě s ním Márek náhodou k čertu. A já mám na Lucifer a pivku. Vsaď se, že se ti to vyplatí. Já se vsázet už radši nebudu. Říkáš nemnoho let? Tak jo. Rezavej blejnek. Ale přece vás nenechám na štědrý den odejkem se starým rezavým blejnkem. Ale jo! Ale ne! Ale jo! Ale ne! Ale jo! Ale ne! Hele, ptášek! Kde? Ten kouba koubovatej. Ten lejnek určitě nepřišel sám. A jestli pak víš, co máš? Lejnek. Tímhle děti nakrmím. A co když jo? Stačí říct, Dana Melody, co budeš chtít? Vážně? Když budeš chtít, aby přestal, řekneš... Eniky Beniky. Co jsi namlel? To jsi namlel dost. Páni, díky! Tak, co jsi přinesl? Jiný krmice! Mlejnek! Čemu mlejnek, když nemáme co mlít? To je mužská logika. Hrnce máme prázdný. Ve spíži vymeteno a ty si přijdeš s mlínkem. Počkej. Děti, co byste si dali? Buchty! Buchty rovnou z trouby. Sam seš trouba. Mlínku. Mel. Buchty. Eniky, Beniky, co jsi tam lel, to jsi tam lel, dost. Tvarohova! Máková! Jobková! Povidlová! Ořechová! Borůvková! To je zlaté posvícení, to je zlatá neděle. Máme maso a zas maso k tomu.
vesnici. Pračky a mixéry. Slepice. Krávy. Koně. Vozy. Ploty. Traktory. Všechno máme. Ale teď na kutě. Máme. Zítra si půjdeme hrát na hřiště na hrásy. Dobře, ale první nakrmíte králíky, dáte zelené housatům, někdo bude pást husy a pomůžete s dojením, jasné? Jasné. Nemůžete to všechno nechat na mlýnku. I jedna ženská je na tisíc učených. Tak prý mlýne. Namele jim všechno, co budou chtít. A co já? Na mě zapomněli. Čeleť mi utekla, statek pustne, na kom teď budu vydělávat. No a to všechno za mou půlku prasete. Mou půlku prasete. A je mu. Ach jo. A co teď budeme dělat? I co, máme dost na slušné živobytí. A když pomůžete všichni? Může to udělat. Co? Ukradeno. Už je to ukradeno, už je to sebráno, nevídáno, zítra ráno začnem zase na novo. No a teď nábožníci. Když je člověk šikovný, tak se v životě nestratí. Jdu do světa. Hej, kapitáne, vezdejte mě sebou. Proč ne, pár rukou navíc se nestratí. No to zrovna. Já do konce života makat nebudu. Namelu si, co budu potřebovat. Posádko, zvedněte kotvy. K oběru chci pořádnou tresku. Ano, kapitán. Vyplouváme. Četvíkdy kotvy zvednem, četvíkdy kotvy zvednem, četvíkdy kotvy zvednem, možná, že až ráno. Četvíkdy kotvy zvednem, četvíkdy kotvy zvednem, četvíkdy kotvy zvednem, možná, že až ráno. Kapitáne, vaše treska. Tresku pro všechny. Fuj, vždyť to není vůbec slané. Nemáte nějakou sůl? Sůl je strašně drahá, z toho se musí šetřit. Tak pánové, počkejte. Já vám soli namelu. Vykašlete se na rybu, budete jim moc prodávat. Mlínku, mel, sůl. Sůl.
dost? To stačí. Vypni se. No, stačí. Zastavte to. Mlínku. Vždyť nám to zavalí celé tvůj balový. Přestaň mlít. Zastavte to. Přestaň mlít sůl. Mlínku. Zastavte to. Jak se to vypíná? Ty nevíš, jak se to vypíná? Pěkně mlít přes palubu. Ne. Tak si vystup s ním. Kde pak? Na tebe už čeká jinde. Tebe je čerčer tu dlužnej, tak pojď. Ale co mlýne, už lovit nebudeme, pojď. A u té doby je moře slané. Emanuel Frinta, máte bratra? Nemám bratra. Dlouho jsem dokonce ani nevěděl, jak se jmenuje. Jmenuje se Jiří. Have you a brother? Ukázám na mne, pan profesorkou. No, I have no brother. Nemám bratra, odpověděl jsem. Zatímco pan profesor hleděl na stupnici teploměru, neboť se dělalo si kravu. Well, what is his name? The name of my brother is... George! Jméno mého bratra je Jiří. What is your brother? My brother George is... instalatér. Já nevím, jak se to řekne anglicky. Vy máte bratra instalatéra, ožil pan profesorkou. Mráček má bratra instalatéra. Vida. Od té doby dochází Jiří k panu profesorovi a je u něho velice oblíbený. Vyčistil sifon, koupelně v kuchyni. Přitáhl rezervoár, aby nekapalo. Sehnal a nasadil knoflíky k plynovému sporáku. Doma má v zásobě těsnění ke kohoutku a z knihy si osvojuje další dovednosti. You have a very nice brother, Mráček, haven't you? Yes, he is very flighty. Diligent, opravím ne, pan profesor. Pilný je diligent, hoši, to si napíšeme. What a difference, jaký rozdíl mezi vámi a vaším bratrem. Ať jste tuším dvojčata. Jednovaječný, křičí z poslední hlavice hadrbolec. No vidíte, you see, what a difference. A rozdíly tu skutečně jsou a nutné. Kdykoliv jdu panu profesorovi na zprávku, beru si zelené brýle, koskovenou košili a učešu se na pěšinu.
také pan profesor je hodně jiný. Doma chodí v kšandách, sedí u mě na boku, podává mi nářadí a mluví jen česky. Dokonce, když jsem se ho jednou zeptal, jak se anglicky řekne, pak mu pravil. A dejte vystoupit tomu angličtinou pokoj. Poslyšte, Jiří, jsem vaším velikým dlužníkem, říkává na rozloučenou. A pozdravujte svého bratra. Ve škole tak zdvořilý není. Možná proto, že mu Jiří ode mne nikdy pozdravy nepřináší. Have you a brother ukazuje na mě tvrdě. No vy, co koukáte? Yes, I have a brother. The name of my brother is George. He is a very diligent boy. Pro pána boha, člověče, mráčku, to nemáte ani zanehet fantazie. To přece všichni víme, že máte bratra Jiřího. Ale přece se nemusíte tak otrocky držet skutečnosti. Cizojazyčná konverzace, chlapci, to je hra. Je to hra, která má procvičit rozmanité eventuality. To nesmíte být mráčku tak úzkoprsí, abyste se nedovedl vžít do jiné situace. Have you a brother, mráček? No. I have no brother. No vidíte, že to jde. Jen chtít a myslet. What is his name? The name of my brother is George. Co mne se týče, já mám největší strach z toho, že Jiří bude muset jít po Vánocích vyměňovat karmu. Za to jsem ale slyšel, že pan profesor Kout má od února vyučovat pouze na průmyslovce. Kéž by tomu tak bylo. Pro tento případ jsem již učinil pevné rozhodnutí. Místo Jiřího chci potom nemít nějakého úplněného bratra. Nejspíš se bude jmenovat Kosmos. Thank you.
čeká mě v záhybu cesty. A přece ženu svým si pořád dál a dál. Aja, ija. Svět kolem dokola hned slej zkrásný, když mám to veliký štěstí, že se lidem můžu do očí dívat. Do očí dívat, co ještě jsem neviděl. Všechno hned krásný a život je veliký dar. Dnes moji vítaní hosti jsou okrasou mýho domu. Aja, ija. Dnes noci se mě zdálo o tobě. Zdálo se mně, že jdeš po mořským břehu a vedle tebe žedu já. Dnes noci se mě zdálo o tobě a jako bych se byl probudil. Zdálo se mně, že jdu za tebou dál. Že na tebe myslím, že jsi. Na tebe myslím. Jako na docela mladýho tuleně. Že si na tebe myslím. Jako si lovec myslí. Na docela mladýho tuleně. Tak jsem na tebe myslel. Tak jsem si já na tebe myslel, když se mě zdál o tobě. Jen větrní duchové vědí, co čeká mě v záhybu cesty. A přece ženu svý psi pořád dál a dál. Přichystal jsem si svou písničku. Měl jsem ji na špičce jazyka, přichystal jsem si svou písničku, ale z hodu nebylo nic. Od moře zvedla se bouře, ledovej se vrák svištěl, viděl jsem chupalce mlhy, jak zavalili celý pohoří. Viděl jsem je, jak se ženou. Ty mokrý, studený mraky severního nebe. Jen větrní duchové vědí, co čeká mě v záhybu cesty, a přece ženu svý psi pořád dál a dál. Zpěv mrtvýho. Cítím veliký štěstí. Když pomalu začíná svítat a veliký slunce tichou se stoupá oblohou, ale jinak tady ležím. Svíranej úzkostí a stesky. Jak bojím se hladovýho hemžení červů. Žíraj se do mě klíčový jamky a pomalu mě výdaj oči. Ležím tady svíranej úzkostí a vzpomínám, řekni. Copak jsem pořád netrpěl nouzí. Vždyť i v tom nádherným létě, když nedařil se lov a neměli jsme kousíček kožešiny, abychom si vyšli šaty, copak to bylo tak krásný. Ležím tady svíraný úzkostí a vzpomínám, řekni, copak jsem pořád netrpěl nouzí. Jenom si připomeň tu zimu, kdy nás užírala starost v okuži na podešvě, v okuži na holinky, copak to bylo tak krásný. Ležím tady svíraný úzkostí a vzpomínám, řekni, copak jsem pořád netrpěl nouzí. Když stál jsem na kraji ledu a byl jsem bez sebe vzteky, že nezabral jediný losos, nebo to bylo tak krásný, když zůstal jsem politej potem uprostřed veliký slavnosti a zbor se mě postupně smál, že nevím, jak dál se svou písní. Co pak to bylo tak krásný? Řekni. Co pak to bylo tak krásný na zemi? Teď cítím veliký štěstí, když pomalu začíná svítit. Veliký slunce tichom se stoupá v oblohou, ale jinak tady leží. Svíranej úzkostí a stezka. Jak bojím se hlavního hrčení včera. Žíraj se do ní klíčové jamky a pomalu mě výdají oči. Jen větrní duchové vědí, co čeká mě v záhybu cesty a přece ženu svý psi. Pořád dál a dál. Aja, ija. Písně vrbovýho proutku, grónská lidová poezie, přeložil Ladislav Novák. Thank you.
je suchý. Je vyschý. Je světle šedý. Bílý. Je hladký. Je lehký. Lehčí, než odhaduješ, než ho sebereš. Zvedneš ho ze země. Chvíli ho neseš. Prohlížíš se. Přehazuješ z ruky do ruky. Odhodíš ho. Je to klacek. Moje babička Tonička nebyla moje babička. Seděla před domem. Na sobě soustavu flanelových košil, jupek a kazajek, které bez rozdílu nazývala slovem kacabajka. Čonice na mě zkoumavě zakouká a pípne. Neuhodneš, co je v kádi. Uhodnu. Nic. Chyba lávky. Ránu tu byl nerad. Nerad. To byl rybář a myslivec. Uměl asi 5 loveckých příběhů a vyprávěl je úplně stejnými slovy pořád dokola. Žene! No? Pajo? A co? 2 okouny. A kapra. Ženu se ke kádi. Ani nic. Zase vítěz! Ale že ty jsi, chlapče, můj tak důvěřivej. Vyschlá strán posetá nízkými pokroucenými duby, které sem tam vystřídá houčí borovic. Strmá tak, že po ní nikdo nechodí. Za městem, prý už v pralesi, píše se o ní v kronikách. Jsem tu. Těmi místy, o kterých mám vždycky pocit, že bych tam měl stát. Jít. Být. Často bývají ozářená prudkým sluncem. Působí jako z jiného, hlubavnějšího světa. Možná bychom si o té osvícené pralesní stráni, která je o kousek blíž nebi než zemi, dokázali společně promluvit. Lehce bychom se dohodli. Překonali ostych. Rozuměli se. Šetřilo se, když došel nerad. Nesu cejna, Toničko! Volal do zahrady a zvedal podběrák nad hlavu. Klepnout nebo do kádě? Cejna? No to jsou mi luxusy, Václave, do kádě! Hele, vidím, že ti jdou hosti. Tak dobrou, Toničko. Chlapče milej, vítala mě Tonička. Kde se tu bereš? Co máš? Zeptal jsem se a nepozdravil. Co? Co přinesl? Ale kdo? Nerad. A ten? Nic, akorát chytrý řeči. Žene. A jo. Tak co? Ale vždyť povídám, že nic. Ale já už byl u kádě, ve který se schovávala ryba jako lopata. Dneska vítěz, řekl jsem. Tonička se zatvářila kysele. Vybalila králíka z utěrky a pravila: pomsta bude sladká, komisaře.
lustrání, kam se nechal. Pod borovicemi si vždycky vzpomenu na větu z románu. Jeden můj přítel věřil v Boha kvůli strohu. Od smrky nebo modřiny se mi ta věta nevybavuje. Proč? Vlastně něco z dětství. Tuším co a tuším taky, kde jsem tu větu četl, ale teď na to zapomínám. Všímám si borovice z boku. V jednom kuse něco praská. Jakoby v koruně sosny hořel malý oheň, který nikdy nevyhasí. Vchází nízkou brankou dopřed zahrádky. Zaklepu na dveře a ticho. Vždycky. Beru zakliku a zamčenou. Jdu k oknu a zaklikám. Pak se do něj vyhoupnu a za ním spatřím toničku na podlaze u kamen. Leží tam, jako by už ležela v rakvi. Volám, zkouším rozrazit okno. Běžím zpátky ke dveřím, vší silou lomcuju klikou, dveře se rozletí, já padnu do chodby a málem porazím Toničku, která tam stojí a recituje: Hosté nám přijeli, na koních spěněný, stůlami věnčený. Toničku jsem našel mrtvou na kanapě, pod tuhý nebo kůň. Pro pořádek je třeba zaznamenat, že někdy to opravdu spalo. Moje babička Tonička nebyla moje babička. Mně totiž nic nezůstávalo na svém místě. Sotva jsem přišel a otevřel výzku jí před zahrádky. Půl světa se posunulo, půl zůstalo tam, kde bylo. Nic se k sobě nehodilo. Sehnu se pro klacek, abych se něčeho přidržel. Je tak lehký a švicu. Prohlížím si teď klacek tak, jako by byl dutý. Dívám se do něj jako do hlavy. Válná podstava je nahoře líhovaná a v pohybu jako zabroušená. Je to rukojeť. Držím klacek. Nesu. Přehazuju z ruky do ruky. Odhodím. Petr Borkovec, sebrat klacek. Kdo jsem? Kdo jsem? Kdo jsi? Kdo jsem? Jsem vážená dáma, učitelka,
paní. Svobodná divoška, co jde spát za svítání. Malá holka, kterou táta chrání. Panková rebelka, co má v prdeli. Emoce. Jsou přece uvnitř srdce máho? Jak mít v prdeli a srdce zároveň? Postavit naroveň tyto dva směry, yin a yang, ale který použít teď v tuhle tu chvíli? Mám v tom zmatek a tak radši mlčím, hlava šílí. Jsem vůbec někdo? Jsem vůbec? Jsem? Když můžu si vlastně svobodně volit mezi jednáním ze srdce anebo z prdele? Smutně či vesele? Mít masku nebo ne? A v každý vteřině vybrat si postavu, kterou pak zahraju. Ale jsou tady určitý věci, jako třeba ty na sebe, který mám a vybírám podle svýho vkusu a za žádnou cenu se neoblíknu do nějakého hnusu kusu hadru. A pak jsou dny, kdy se necítím v žádným kabátě. To pak píšu takovýhle texty. Prostě se mi něco líbí, což se jako taky mění, ale spíš v řádech let. A i tak mám dojem, že jsem stále blíž a blíž ke svýmu já. Tak honem smejt ze sebe nánosy bahna, který na mě naházeli, abych nebyla vidět a neviděla. Rozbít sklo bedny, do níž mě zazdili, a i když mě pořeže, vylíst ven. S čerstvou ránou jít světem. Ošetřit zranění, rány se zacelí a jizvy tam budou. Jsou důkazem minulosti, která mě tvoří neustále. A to jsem já. Pořád nová, ale přesto stejná, protože ty jizvy tam budou. Motivační. Když nemůžeš usnout, přidej víc sedativ, pár piv a spliv. I když tě to nakonec zabije, předtím tě to posílí. Aspoň na chvíli, ale konec těch negativ. Budoucnost bude jistě růžovější. A protože dokud neumřeš, budoucnost tu bude. Tímhle se můžeš vždycky ukonejšit. Bude líp? Ano. A protože moudřejší než večer je ráno, nemusíš si dělat starost, když jdeš spát. Jestli věříš, že vždycky je o tebe postaráno, tak se vlastně nemusíš nikdy bát. A víra tvá tě uzdraví. Takže neměj obavy ani o tělesnou schránku, i když se může zdát, že už máš na kahánku. Všechny svoje strachy zapleť do copánku, ten ustřihni a spal. Pak se zbal do klubíčka a i když je v tom trocha ironie, kdo iluzí potřesí víčka, ten šťastný život žije. A to můžeš mít taky. Nebo snad bys radši viděl svůj na dno další pád? Zase se sbírat a zranění hojit. Lepší je vidět jen ze světa půl. Dobré a zlé přece nedá se spojit. Navíc být happy je cool. Jenomže já občas pláču a křičím. A na ser si, takhle to prostě mám.
Nevěřím, že strachy ve mně zničí, když jim utíkám. Jenomže já občas pláču a křičím. Můj svět je celý a nic mu nechybí, než sama sebou nechci být ničím. Tak don't worry, be stačí den tvůj úsměv a rozpadnu se v prach. Zvedá se vítr a já letím ulicí dál a dál, stoupající rychlostí. Pronikám chodci, krvavé cákance na stěnách. Zdvihám domy ve Fibonacciho spirálách, vráží do sebe jeden druhého krájí. Otevřená rána až do srdce gáji, jsem zemětřas, jsem požár pralesa, jsem vroucí láva. Trhám vodovodní potrubí, drásám zemskou kůru, lámu chléb náš vezdejší. Ženu se prérí, co má nohy peláší, hrdousím dopravní tepny, sršeň ve včelím úlu. Stačí den tvůj úsměv a rozpustím se v jezero. Lístek pluje po mé hladině šero, slunce za obzorem, poslední paprsky lapeny v mé hladině, klid, ticho. Uvolněná masa ležím nehybně. Nádech, potápíš se do mých útrop. Proplouváš mezi orgány, tenké střevo, žlučník, žitní průchod. Svou mokrou hlavu skládáš na mém klíně, líně hýbu konečky prstů, pulec se v nich líhne. Vánek šustí mým listím ohýbá má stébla. Mé paprsky zbarvily hladinu do běla. Tvé výkaly mě živí, létám v roji much. Tvé výdechy mě hřejí, jsem okolní vzduch. Stačí jen tvůj úsměv k mému početí, počátek cesty ke smrti. Smrky, pučící z těl padlých bratří, spatří hvězdy, srůstající úlomky mé kosti. Kosím stébla vytvářím prostor, pro jejich návrat, pro nový souboj. Soustředím se, aby se myšlenky rozutekly. Rozhněvám se, abych se uklidnil. Klidím se ti z cesty, abychom se opět setkali. Sedím na větvi, abych z ní seskočil. Smočím se v jezeře, abych uschnul. Usnu, abych se probudil. Probudil proud myšlenek pronikající prostorem až za hranice prázdnoty. Dobré ráno. Nemám ráda, když ráno už nemůžu spát. A co si mě nutí se bát, co přinese den? Když myšlenka překazí sen a roztřese tělo, kterému nebýt jí spát by se chtělo. Řekni mi, co dělat v takové chvíli. Myšlenka, co jen letěla kolem, sílí. A srdce buší na bránu železnou na hlas města, co v klidu a míru si žilo. Rychle se vzdala a do kolen padla. Sluší ti spát a nehledat, co by bylo, kdyby ta myšlenka jen proletěla kolem a nedotkla se těla tvého hradby. Spadly. Přemítám nad života smyslem i absurditou jeho, svobodou vůle nebo osudem všeho. Nemám ráda, když mě něco budí. Hlasy mouchy, zvuky lidí, praskání aut, troubení domů, vrzání lamp, blikání schodů, dupání koček, mňoukání slonů, popeláři a jejich zvuky. Úplně cítím ty neurony se hýbat, brnění těla.
Brnění na těle se rozpadlo, co myšlenka ta vkročila do mě, aniž bych chtěla. Nepozvaně. Víc už se na to nemůžu dívat. Zavírám oči, tu do duše bránu a milovaně. Dobrou noc přeju si k dobrému ránu. Když je zase večer a já se bojím, že se budu bát. Můžeš klidně spát. Co když ne? Můžeš, věř mi. Věřím si, můžu klidně spát. A přijímám myšlenku, která o tom pochybuje. Ale co když přesto neusnu? Zase jen myšlenka, co kolem poletuje. A všechny pochyby a věřím, že můžu. Ale co když ne? I tuhle přijímám, když si ji uvědomím, chvíli klid. Přesto, co si šumí v podvědomí. Bojím se, že se budu bát. A když se něčeho bojím, tak na to pak pořád myslím. A když na to myslím, tak se pak bojím. Je to jako v začarovaném kruhu. Ale na rozdíl od jiných druhů, člověk má strach i z toho, z čeho nemusí. Co pak mě chce někdo sežrat? A tak myslím na to, že se budu bát a zároveň už se bojím, takže se bojím dvakrát, úplně zbytečně. Strach je jenom jeden a je jedno z čeho. Bojím se ničeho a úplně všeho. Je to myšlenka, je to třes. Je to uvnitř a je to vně. Přijímám to všechno. Čeho se bojíš? Toho, že neusnu. Zase jen myšlenka. Přijímám ji. Čeho se bojíš teď? Toho, že ji nedokážu přijmout. Bojím se sama sebe. Toho, že se budu bát. Bojím se strachu, že ho budu mít. Je to hra na kočku a na myš, na vejce a slepici. Co je dřív? Jestli strach nebo já? Nebo já, cná, kéž bych byla? On je dřív. Objeví se a až pak ho můžu pozvat dál. Nebo možná jsem první já, protože si ho vyvolám. A kdo je já, když všechno řídí mozek? Mysl sama strach produkuje a pak vymýšlí, jak se ho zbavit. To je na hlavu. Je to v hlavě. Mysl je nástroj, který sám sebe řídí a upravuje. Ale stejně někdo jí ten impuls musel dát. Jsem to já? Nebo jak se to mohlo stát? A zase, tyhle úvahy jsou jen výplod mysli, takže možná cítit víc než hlavu tělo by to chtělo. Takže už nebudu vůbec mluvit. Odcházím. Ale pak zase klepe na dveře. Jenže já jsem strach a strach je já. Bojím se, že se budu bát a už mě to začíná pěkně srát. Vás taky? Čím víc je hodin, tím víc mě to sere a čím víc mě to sere, tím víc nevím, kde se ten strach bere. Je to souboj strachu a mé mysli. Já v tom vůbec nehraju roli. Takže mi to může být jedno. Opustit mysl a spát a vědět, že můžu. Protože když člověk neví, že může, tak nemůže.
Strach. Cítím chlad a únavu. Od palců na nohou až po hlavu. Od maličku levé ruky až k maličku na pravé, každá tkáň, každá buňka mě zebe. Stojím po prsa v bouřící řece, jsem na konci sil, na hraně, co tělo snese. Svaly v křeči, kosti se brzo zlomí. Je jen otázkou času, kdy podlehnu povodni. Představuju si, že tu žádná voda není, že jsem v teple, nohama na pevné zemi. Nebo aspoň, že je prout menší, voda teplejší, lžu sám sobě, abych se ukonejšil. Ale žádná myšlenka mě neochrání před faktem, že už dál nedokážu stát pod tlakem vodní masy. Naposledy se nadechnu, potopím hlavu a už ji nikdy nezvednu. Jdu po ulici, kolem míhají se auta chodci. Chtěl bych, aby zastavili a jenom tu se mnou chvíli byli. Sledovali ptáky, stromy, domy, co vypadají jak z plastelíny. Kamarád mi volal před chvílí. Jeho ségře umřel syn. Někdy mi stačí trochu a hned svým si vnitru cítím zavřený jak v akváriu s tlustým sklem a nemůžu se dostat ven. Jdu po ulici. Kolem míhají se auta chodci. Chtěl bych, aby zastavili. A jenom tu se mnou chvíli byli smutný. Koukali do krajiny. Jenže život nemá čas na kraviny. A zmizí, než napočítám do pěti. Musí přece nakrmit děti. Strach, cítím chlad a únavu. Od palců na nohou až po hlavu. Od maličku levé ruky až k maličku na pravé, každá tkáň, každá buňka mě zebe. Odevzdal jsem tělo bouřící řece, jsem na konci sil oddaný vodě, která mě nese. Každý sval uvolněný, čekám, až se utopím. Co nevidět, voda zaplní mé dýchací ústrojí. Nádech. Nechávám zatopit své plicní sklípky vzduchem, chladným a plným životní síly. Otevírám oči s novinou, že celou dobu pluju s hlavou nad hladinou. Nic nedělám a nechám se unášet. Kam řeka chce, jen se kochám jemně nadnášen. Nemusím se snažit a stejně pluji, jenže mě chytne vracák a skončím ve smradlavé tůni. Plné kalné stojaté vody. Stoupnu se a hned mám po kolena zabořené nohy v bahně, teplém a příjemném na kůži. V tomhle smrádku bych bez problému dožil. Po týdnu začínám připomínat bahno, ve kterém stojím. Stýská se mi po chladu řeky, po jejich peřejích, po rychlosti, po námaze, po adrenalinu. Musím přejít z nečinnosti do činu. Nechce se mi, ale jiná cesta nevede. A nejmín postém pokusu se mi to povede. Vytáhnu nohy z bahna a palu zpět do proudu s myšlenkou, že já jsem strujcem svého osudu. Nekoukám nalevo ani napravo, držím svůj směr za každou cenu, plavu si pro to, co jsem vždycky chtěl. Veškerou svou sílu vynakládám teď a tady, abych každý kamínek obeplul ze strany, o které si myslím, že mi nejvíc prospěje. Jenže pak, když přijdou opravdové peřeje, už nemám sílu zabrat. Voda mě rozmlátí semele a vyflusne zpátky v té smradlavé bažině. A najednou nevím, jak dál. Zase jsem zpátky tam, kde jsem začal. Najednou nevím, co dělat, když dneska nefunguje, co fungovalo včera. Musím se naučit řeku číst, rozpoznat, kdy zabrat a kdy se nechat níst. Kdy mám moc ovlivnit, co se se mnou stane a kdy se jen vyčerpávám v marné snaze. Nechám se vést a šetřím síly, abych mohl zabrat, až přijdou záludné víry. Občas vylezu na kámen, abych si odpočal. Protáhnu svaly, prohřeju kosti a pluju dál. Mím lidi sedící na kamenech, jako by to byly jejich hrady, království, odměna za píly. Myslí, že našli pevný bod, že jsou chytřejší než řeka. Pošetilci, voda je smete, když to budou nejmín čekat. Snažím se užít si tu jízdu, chlad, strach i ostrý kamení. Často se cítím dost špatně, když mi vlastně nic není. A když už to chci vzdát, jemné vlnky mi polechtají záda. Najednou nemůžu ani uvěřit, jaká je ta plavba paráda. Možná mi to nejde, ale snažím se plout správně. Podat ruku člověku, co chce ke mně vlíst na kámen.
a možná na té plavbě nakonec tolik nezáleží. Stejně se má postava utopí, nafoukne a přidá těm, co kolem leží. 3 roky zpátky jsem se chtěl zabít, ale bál jsem se smrti, teď si žít a smrti se pořád bojím, ale respektuju tok energie, respektuju, že nemůžu stát vyčinvené formě. Stanu se potravou pro červy, stanu přestupní stanice, se mnou stopař u silnice. Celý se to přeze mě přežene a kolek přes pražce dřící kole, až schnít se nestane, jsou tu miliardy dalších. 3 roky zpátky jsem se chtěl zabít, ale bál jsem se smrti, teď si žít a smrti se pořád bojím, ale respektuju tok energie, respektuju, že nemůžu stát většinou v jiné formě, stanu se potravou pro červy, se jenom přestupní stanice, se mnou stopař u silnice, celý se to přece mě přežene, jak vlak přes pražce dřící kole, až schnit se nestane, jsou tu miliardy dalších. Jsem nepodstatný, jsem nepostradatelný, jsem hlavní, jsem ten vedlejší. Ale zpátky ke mně a mýmu pocitu. Spoutaná v bezmoci, tážu se, proč jsi tu? Vím, že jsem tu sama na to drama v jednom bytě o 2 pokojích. Jeden koberec a na něm leží tělo. A v tom těle 1 duše. A v té duši 1 slunce, který hřát by chtělo. A v tom těle 1 duše, co se nebojí. A to tělo, který hřát by chtělo, na koberci v 1 bytě o 2 pokojích. Vím, že jsem tu sama na to drama. A v tom těle 1 duše, co se nebojí. Nech jedna, tvoje milá. A v tom těle 1 duše, úplně a jednoduše, sluncem pouta rozstavila. Slov změní. Tak, my vám děkujeme. Doporučujeme vám si nás naladit zase příští rok a to je konec hlášení.